jedna, start. Ale jsou blízko u sebe, když to napadlo. Nějaký ale... problém? No celkem jo, nevejde se tam, protože ty návěc už nějak možnosti u sebe. No, podle mě jo. Který? No, všechny, protože všechny se plánovalo s tím, že se pojede na tu trávu. Že si nadjede až na tu trávu a pak by to vyšlo. Takže tady to asi dáme bez té trávy, jakože se Vítek znova připraví a pojede se s tím, že si můžete najet na trávu. Já bych to taky tak. Dobře, tak jo. Dobře, tak to Vítku vrať rovně. Jo, jo, nevím, jo. Je to návěc. Kamila. Já chci upozornit, že jak ten stanu bude stane toho bače, tak když zatáčí člověk, tak on se jakoby trošku pohybuje, jo? Takže si ho pohledu, si ho si bez zatknout a zašel. Kamila, narovnáš si když tak návěc? Ano. Tak se připrav znova, jo, a normálně, slyšeli jste to, kluci, jo?